oběsvět táborů 4Camps. Přijď za náma na 4Camps a odvej si ty nejlepší zážitky z léta, jaký jen můžeš mít. Natoč se točit videa od zkušenějších, jako jsem třeba já, nebo další youtubeři, kteří budou na kempech. Videocamp. To je letní tábor o natáčení videí z youtubery. Na videocampu strávíš léto natáčením a stříháním videí. Vyrazíš na super výlety do přírody. Naučíš se vše o tom, jak správně točit a upravit video i let's play. Určitě se máš na co těšit. Podívej se na všechny důležité informace k videocampu na web www.videocamp.cz a na facebookovou stránku, kde najdeš nejnovější zprávy. Tak ukaž rodičům, jaký super letní tábor na videocampu můžeš zažít. Vyber si ten svůj a řekni jim, ať tě rychle zaregistrují, protože volných míst už moc nezbývá. Super tábory pro moderní mládež. To je svět 4Camps.